Zdravím vás, tady Marcel a vítám vás u posledního semifinálového kola. Tak si Elzičko postoupila a utíkej do Ledového království. Vidíme se. Za mě určitě jo? Ta druhá už byla trošku lepší, ale... To blázen, nebo před zadou cedím, nebo... Bohužel ne. Ale já jsem do teďka vlastně nespívala nikdy do mikrofonu. Tady to bylo opravdu špatný. Děkujeme, nepostupuješ. Ty nám odejdeš a budeš se točit jako ta pedouleta, jo? Výborně, tak jo, jdu na to. Je neuvěřitelné, kolik super talentů se letos do minigry přihlásilo. Věřím, že to porota nemá vůbec jednoduché. No, co si o tom myslíte vy? Možná zrovna dneska se porotě podaří vybrat výherce. Ahoj, takže já vás vítám u posledního dílu. My! Přesně tak, jdeme na to. Ingridko, tak co nám zaspíváš hezkýho? Písničku od Celine Dion. Oh yes, tak je to tvoje. Je to tvoje. Ingrid, já tě nepotěším. Pro mě to bylo celou dobu nějaký nebylo to vůbec příjemný. Bylo to prostě jako, že chceš ukázat, ale každá písnička začínala stejně, že nebylo to na tuhle soutěž. Mě to mrzelo, že jsem fakt neslyšela úplně tvou barvu hlasu, takže za mě ne. Nezbývá mi nic jiného, než se připojit a říct ne. Za mě je to třeba možná výběr písniček a nepřesvědčili mě taky úplně o tom, že bych tě měl pustit dál. Je mi to moc líto, ale za mě taky ne, nezlob se. Dobře, děkuju. Tak co, jak to dopadlo? Dopadlo to špatně, no. Tak to mě mrzí, tak to, já myslel, že to tak krásné. Ne, já jsem se úplně třásla prostě. Fakt, takže ti popadla tréma velká. To nevadí, hele, já sám jsem to taky pokazal, když jsem byl v soutěži a život nedal. Dobré odpoledne, jak Dobrý se cítíte? Den. Tak nějak, to je. Tak nějak, jste připravená? Určitě. Tak jo, tak jdeme na to. Amorem terné čave pro foro si znáš ti ča i bojí má lení kona kamen. Baby, love never felt so fine and I doubt you'll ever mine. Já budu asi teďka za začátku vypadat, že jsem dneska zlej, ale to byla pro mě dneska trošku jako leklá ryba. Prostě bez energie. Kdybys fakt dnes, představ si, že bys takhle vystupovala před těma 2,000 lidma, který budou na finále Merigily na Karlínském náměstí. Bylo to prostě, jako kdyby si zpívala z doma pro radost. To je krásný, že to třeba takhle děláš, ale prostě na soutěž i o takovouhle krásnou částku to opravdu není. Já to řeknu asi jednoduše rychle. Bohužel děkujeme. Děkuju. Dobrý den. Justina? Ano. Hele, tam se prodávají ty růže, nebo protože to máte fakt jako všichni, nebo tam je dneska půl, že tam chodí vám chlapi střílet růže, že jo, nebo? Nevím. Ne, každopádně já tě tady vítám, hele, 12 let, roky cany, zní to slibně, tak já se moc těším. Měla bys tam nějakou českou písničku? Ako mladé děvča, už je to za námi. I po stromu jsem lězla s našimi chlapcami. Bylo to moc hezký. Děkuju. Ale v té konkurenci, kterou tady už dneska máme, to není na to další kolo. Ale jelikož jsi opravdu skvělá,
tak když, tady mám, vidím, 12 let, když ještě budeš rok trošku ten hlas trénovat, rok, dva, tak přijde královna. Jo, seš roztomilá, hezky se na tebe dívá, máš i takový to sebevědomí, ale v té konkurenci, i konkrétně z vašeho souboru už, to už by byl koncert, kdyby to takhle vypadalo, tak by to byl i koncert Loli Růži, ne soutěž Mary Gilly. Takže nezlob se, ale za mě určitě ne. Ale moc rád bych byl, kdybys tady byla příští rok. Tak jak říká Lukáš, zamakej na sobě hodně a příští rok se na tebe budeme moc těšit. Je mi to líto, ale musím říct taky ne. Tak jo, já se asi přidám tady k ostatním, je mi to taky moc líto. A nebo víš co, já ti můžu dát ano. Děkuju. Zpíváš krásně, takže proč ne? Tak a my tady máme další Esmeraldu. Ty jsi z toho sboru, co jste přijeli? Jo. Odkud jste přijeli? Z Rokycan. Z Rokycan, ne? Já těmhle těm holkám, co jsou z toho sboru, právě říkám každý Esmeralda, protože mají tuhle tu nádhernou růži ve vlasech. Ale mě zajímá, jestli jsi postoupila. Nepostoupila, jo. Jak to? Byla to tréma? Docela jo. A co ti řekla porota? Že mám na sebe ještě víc makat a že mám sem přijít ještě příští rok. Ahoj. Ahoj. Tamio, krásný jméno, Tamia, nádherný. Děkuji jméno. Moc. Tamia, jsem na tebe moc, moc zvědavá. 12 let, vypadáš skvěle, jak taková hiphopová R&B zpěvačka. Takže já doufám, že to tady rozbiješ. Pojď. Yo. I get so weak in the knees, I can hardly speak, I lose all control. And something takes over me, and a day that looks so amazing. I've never felt so good, and I doubt if ever could, not like you or me. Pojď a kapela nějakou pecku, prosím. Me tu deva vicina, il storm tu dmaga, ave tu deva pale. Me tu deva vicina. Ty první byly propadák, ale tady je něco jako fajn. Ale já bohužel musím říct, už teďka ne. Ale tady za tebe hodně bojujou. Za mě je to ano. Děkuji. Za mě je to určitě ano. Děkuji moc. Za mě je to taky ano, ale já ti řeknu jenom takovou, dávej si pozor na intonaci, občas trošičku padáš mimo tón, ale jinak je to hrozně fajn, máš krásnou barvu hlasu a ten feel R&B, ten tam prostě je. A příště se neboj, jak jsi tam trošku pohupovala, vůbec se toho neboj, máš to v sobě, ukaž to lidem, lidi to rádi uvidí, věř mi. Děkuji moc. Tak srdečně zdravím. Už jste u nás asi byla, že? Ano. Jestli si vás právě pamatuju. Tak jo, děláte herectví, modeling. Ano. No, zajímavé. Tak se dáme do toho zpěvu. Snoubím se jen s tmou, jak bloudím za tebou. I never thought that I would find a way out. Never thought I'd hear my heart be so loud. I can't believe there's something left in my chest anymore. But God damn, you got me in love again. Pro mě to bylo trošku nudný. Já se omlouvám, že to musím takhle říct, ale nebyla jsem úplně z toho jako hin. Tak za mě ne. Bez zesporu, že zpívat umíš, ale takových zpěvaček už tady máme hodně. A není to opravdu takový tím, ale musím ti pochválit třeba outfit. To máš, ne, ale opravdu. Tohle málo kdo se umí takhle krásně připravit. Takže pokračuj, určitě se náma nenech jakoby fakt odradit. Pokud budeš teďka naštvaná, fakt jak říkám, představ si nás na tom záchodě. Ale my opravdu teďka hledáme něco ještě, jako, co nás prostě zabije. Ale jsi úžasná, děkujeme a nepostupuješ. Děkuju. Co znamená, jsi úžasná, ale nepostupuješ? No já nevím, tak asi, že na sobě mám jako pracovat ještě, jo? Že to ještě úplně nebylo jako to co by chtěli, no. Já osobně bych pochopil, tak jsem úžasný, ale nepostupuju, teda jako, to mi teda fakt vadí, jo. Ne, ale já si myslím, že jsi byla fakt šikovná, že jsi měla postupit, že ta porota jako už mě teda... Ne, tak je nás jako hodně, no, tak někoho... Musí být ten nejlepší, ukáž, jo. René, 23 let, Ústí nad Labem, svobodnej nebo ne?
Svobodný, ale... Děláš to... Ne, ne, neříkej už ale. Jsi svobodný, je tady spousta faninek, ale v tom showbiznisu musíš prostě být chtěnej. Třeba tady podívej. Řekni. Já jsem satana. Ale co se stane na Mary Gilly, tak to zůstane v Mary Gilly. Já mám dvě děti. Tak, ale je to tvoje. Lehává kéra pro koča péra. Lede v lestar půčal sardéči fel. Upřímně, někde to tahalo za uši, ale ty ses mi teďka vybavil trošku obličejem. Já jsem viděl před x lety na YouTube nebo na Facebooku video, kde jsi zpíval Vzpomínám on Roma Boys. Já bych tu písničku teďka chtěl slyšet bez hudby, protože showbiznis je nevyzpytatelný, odpadne třeba nějaká zpěvačka, spadne z pódia a řeknou ti, hele René, pojď nám ještě nějakou písničku, musíme zachránit živý přenos. Každé ráno stávám, dokola se ptám, to co bylo není, probouzím se tu sám a tak stojím a hledám tu dokonalou tvář. Džana včera odhal, na džana vnič, a kam je ben rodal, mě nadykal nič. Já tě chci vidět ještě dál. Já taky. Postupuješ ode mě teda. Za mě ano. Děkuju. Za mě taky ano. Ona má ráda pešáky. To já nejsem. Za mě taky ano. Děkuju moc. Postupuješ dál. Děkuju. Měj se krásně, díky, že jsi přišel. Ahoj Tomáši. Ahoj. Jak se máš? Dobrý. Hezky se usmíváš na nás. Jo. Tak pódium je jenom tvoje. Děkuju. Jo. Ráča peske me pira ocho noro odrom si kave na užara vla pala te java kerela me anava. Děkuju. Tomáši, já po tobě nebudu chtít ani druhou písničku, protože tohle bylo tak čistý, nevinný, krásný, že stačí říct vlastně jenom ano. Děkuji. Za mě. Za mě. Nevím, jak ostatní. Za mě velice příjemné vystoupení, takže ano. Děkuji. Pro mě je to tak roztomilý, jak se zpíval a měl jsi tam to s. To je tak krásný. Já to miluju. Takže za mě si, ano. Děkuju. Oni by mě zmlátili, kdybych ti neřekl ano, takže ano, vidíme děkuju. Se dál. Děkujeme. Jak se máte? Dobrý. Jako kul v plotě. Jak co? Jak kul v plotě. Kul? Kul. Kul v plotě. Já u nás romsky by se to řekl kulo v plotě. Víš, co je kulo, ne? No tak jasně, tak jsou na kul, ne? A vy zpíváte všichni, jo? Ne. Ne? Ne, jako spolu, jo, ne, ale každá za sebe. No tak jsem to myslel. A vy se znáte, nebo jste se seznámili tady? Tady, až z vás jsou kamarádky, jo? Tak to je hustý. Takže si budete psát na Facebooku, že budete chodit na zábavy spolu. Dobré odpoledne přeji. Dobrý den. Tak, jste připraven? Ano. Dobré náladě? Dá se říct, že ano. Ano. Super lidi, jo. Takže se těšíme na vaši píseň. Čo ducho pirám veľma andro čačimo sikám veľma ngede vlá. Ty jsem já byl tenkrát kluk, to zněli písně líp a sladší měli zvuk a hráli jsme je tak, co stačil dech a hlas, já tehdy ještě žák. Mě třeba zaráží to, že ty máš tak krásnou barvu hlasu a bojíš se to tam prostě trefit. Děkuju. No má je to tam tref prostě, tref to tam. Je to škoda, že jsi to tady neukázal, protože tady ta soutěže o dobrých a pevných hlasech. A v těch výškách ses prostě zbytečně bál, zbytečně ses tam bál a je to velká škoda. A jde tam vidět ten strach, no a já nevím, co ostatní, nevím, co ostatní. Za mě bohužel, nezlob se na mě, ale ne. Celé děkuju. No. Já při první písničce bych byla bývala za, při té druhé už ne. Mm-hmm. Tak co? Bohužel ne. Nic se neděje. A mně se to moc líbilo. Tak já tak nevím. Děkuju. Za mě jo. Děkuju moc.
před příští rok víc připravený. A ale opravdu před příští rok a budu moc rád, když tady budeš, jo. Tak jo. Letos bohužel, nebyli bychom fér. Děkuju. Tak Lojzo, tak co se stalo? No, přišel jsem tam, zaspíval jsem, vlastně to jsem připravený, akorát, že tam hrála přesně Tréma trošku. Ta Tréma, za mě štve teda, já sám boju s Trémou, takže vím, jak se cítíš. Já jsem si to přišel vlastně zkusit. Přišel jsi to zkusit, hele, ale stálo to za to, podle mě se ukázal, všichni víme, že to v sobě máš, já jsem to slyšel, mě se zlíbil a tak děkuju. To už potom záleží na té porodě, no. Třeba dalším 10 lidem. Říkal jsem, že to zkusím klidně příští rok. Dobrý den. Ahoj, Karolíno. Caroline, aha, tak to máš krásný jméno, Caroline. Děkuju. Ty jo, no, pojď, já jsem zvědavá. I've been brought down to my knees. Then I've been pushed away past to pull or breaking, but I can't take it. I've been back, always reaching out, and then just thinking if things never had a heaven. Don't you worry about a thing. Já fakt přijď za rok, ale připrav se takovým způsobem, že se musíme posadit, jako zvednout a posadit se zpátky na zadek. Já to tam vidím, cítím a vím, že to tam je. Ve 12 letech je ještě toho spoustu, co můžeš jakoby se naučit a přijít za rok, za dva a bude to větší bomba. Takže za mě ne, omlouvám se, nezlob se. Prosím, pak nám tady nenápadně nevytrhávej nějaký vlas, abys pak použila nějakou vůdu panenku, že nás proklínáš, ale já taky musím říct úplně to stejný. Přijď opravdu příští rok, budeme strašně moc rádi, když tady budeš a pořádně to tady zabiješ, ale letos ještě ne. Za mě bohužel taky ne. Já bych ti hrozně chtěl říct ano, ale bohužel to nejde. Ještě jsi taková mladoučka a jak říkala tady Lucka, já v tobě věřím a za rok, za dva tady můžeš být královna. Měj se krásně a děkujeme, že jsi přišla. Tak děkuju. Ahoj. Tak. Ústí... Tak. To bylo vaše dítě? Jo. Je, tak to se omlouvám. No hele, tak... Chcete mi ho mít třeba u sebe, aby vám dalo štěstí, ne, nebo nechci, ne? Nechci. Ne, takhle, ne, nechci, dobrý. Máte teďka dovolenou, jo, na chvilku. Tak pojďme na to, těšíme se. Keby som tak mohla vrátit ten čas, nedala by som ti nádej len v nás. Sám často vravievaš, čo má prísť, príde. Been around the world, nah, yeah, yeah. I can't find my baby, I don't know when, I don't know why. Where he's gonna wait and I don't know where he can be. Mě tam rušil ten hlas, který tam už je původní, takže jsem neslyšel ten váš. Pojďte mi dát něco bez podkladu, prosím. Been around the world and I, yeah, yeah. I can't find my baby. I don't know when, I don't know why. Where he's gonna wait and I don't know where he can be. Zpívat umíte, ale není to na tuhle soutěž. Děkuju moc. Díky. Mně se to ten hlas líbil. Ale já furt přemýšlím nad těma dvouma holčičkama, který to tady zabili a že jim bylo 12 a vám je jako 30 a čekala jsem od vás, že to bude jako bomba, že budete připravena a pak přijde 12-letá holčička, která to tady úplně jako to rozbije. Takže se nezlobte za mě, ne. Jo, v pohodě. Za mě taky ne. Děkuju. Za mě taky ne, nezlob jo. Se. Díky, tak mějte jo, se. Ahoj. A děkujeme, že jste dorazili. Rovnou se tě zeptám, co by si udělal s výhrou, kdyby si vyhrál 100 000 korun? Tak jako určitě bych si koupil třeba nějaký Jordany. Jordany, jo? A máš holku? Máš přítelkyni? A máma to ví, že máš přítelkyni? A je tady s tebou ta přítelkyně? Není, takže by si poslal asi někam do cukrárny nebo do kina, ne? Žvejkačku bych koupil. Žvejkačku. Ahoj, Šárko. Dobrý den. Já mám tady napsaný kickbox. Uh-huh. Ty jako něco děláš jako... No, 4 roky boxu. I... Já... Počkej. Já už tam mám jakoby lidi, co mi už mají dát na držku, jo?
Takže prosím tě, zaspívej hezky, abych tě nemusela poslat domů. Já už nechci být další, jako, další to holku, která mě rozbije hubu. A ne, já se taky umím prát, já jsem taky dělala box, takže... Ne, fakt, já se umím prát. My jsme čtyři holky doma, takže my jsme se museli poprat ze vším. Tak prosím tě, zaspívej hezky, protože já se dneska nechci poprat. Tak se budu snažit. Left no time to regret. Keep his way with his same old same way. Me and my head high. Love is the best place for the lovers to the parents where I go. Me and my friends at the table, two shots, chicken pies, two and talk slow. Mně se to líbilo, máš zajímavou barvu hlasu, v té první písničce jsem se mi líbila moc a nevadí, se mi líbila moc a za mě asi ano, děkuji. Dám ti ano. Za mě určitě ano, protože se mi líbily obě dvě písničky a určitě máte krásný a zajímavý hlas, děkuji. Za mě. Při té první písničce se mi to líbilo víc, takže za mě ano. Děkuji. Máš hrozně moc zajímavou barvu hlasu, kterou tady vůbec nemáme zatím v tom výběru, co jsme dneska jakoby vybrali. Jediné, co mě mrzelo, že u té druhé písničky, když byla takhle energická, ta první, tam to chápu, že tam byla taková jakoby stála, ale pak když si vezmeš toho Pavla, který byl před tebou, tak ten to tady úplně rozjel. Takže pro příště, do toho dalšího kola, chci vidět energii, pokud budeš zpívat tuhle písničku. Samozřejmě postupuješ, protože ten hlas je krásnej. Tak jak jsi dopadla? Dobře, postoupila jsem, takže já jsem si všiml, jak se tam přitala s těma šatama. Ukážeš nám to na kameru? Klidně. Tak? Tak super, to ti teda přicupitej nám do toho finále. Ahoj Jakube. Ahoj, dobrý den. Tak vítáme tě tady. Já vás taky. Nejsi nervózní, že ne? Ne, vůbec ne. Tak je to úplně skvělý. Ne? Nemůžeš? A máš výkačku, viď? A jo, se omlouvám. Tak. No, teďka to nějak vyřeš, teďka to chcem vidět, jak to vyřeš. Tady jsi to vyřeš spory. No to ne, zase to bude mít. Za ucho. Ne, polkni to. No. Já se omlouvám, já jsem. Dobře, Jakube, tak to ti odpustíme a můžeš začít zpívat. Do zahrad, kde nie je kríž, kam sa to blázniš, nestíham s tebou ísť. Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len čestým zmyslom. Na, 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 na. Tak ukončíme to, protože opravdu nejsi připravený a na to já už nemám nervy. Lidi, když sem jdete, prosím, buďte připravení. Tak, nashledanou. Těšilo nás. A nezapomeň na tu žvejkačku, bacha na to. Pak ti to zanese pračku. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Natálie Markerová a jsem z Opavy. Z Opavy, není to to, jde do Prahy. Tak pojď na to. Say something, I'm giving up on you. Každopádně teďka si to uděláme tak, že nám tuhle písničku zaspíváš znova, ale bez hudby
a mikrofon budeš mít u pusy, jo? Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would follow. Yeah, pardon, já jsem to... Můžu ještě jednou, já jsem to... Hele, tohle je soutěž o tak velkou částku. Za mě bohužel ne. Dobře. Za mě taky ne. Dobře. Za mě taky ne. Dobře. Makej na sobě, jo. A já věřím, že třeba dobře. Jednou řekneme všichni. Děkuju. Ano. Tak jo, naschledanou. Jsi krásně a děkujeme, že jsi přišla. Jej bože, aby jsem zda... Proč za mnou chodíš furt, ty buzerante jeden? Já se omlouvám. Dobrý jsi, den. Tak vy jste teda nakonec přišla, jo? No, tak vidíte, že jsem tady. A jak se jmenujete, řekněte nám, jak se mám jmenuje. Mám tady stát, na tom X-ku. No, na tom X-ku. Co jste říkal? Jak se jmenujete? Marcela Gáborová. A vy máte prý sestru, že? No, ona je nemocná doma. Nechci o ní mluvit, dejte mi s ní pokoj. Moc je vychcená. No, ale já jsem ji viděl tady na chodbě. Vy nechcete, aby ona vyhrála, ne? Nechcete, aby za mnou přišla zpívala se mnou. Však já jsem přišla soutěžit. Já myslím, že by měla přijít. Chcete vidět Marcelu a Ivetu? To jsem teda zvědavý, co to bude zase za materiál. Tak je tam ta nějaká paní Iveta, prosím. No, pojď už, Ivo. Pojď už ty. Oj bože, všude je. Všude je se mnou. Proč jsi přišla zpívat, když jsi věděla, že já jsem se přihlásila do Mirigy? Však, ale já jsem nechtěla zpívat, já jsem chtěla jenom říct, že jsem přišla jako podpora, že moje sestra umí dobře zpívat, že jo? Tak se postav tady, ty se mnou zpívat nebudeš, budeš zpívat sama. Amen, bez kláma! I rado lezdy káve, ještě víš, mám jít. Tak pojď se mnou, no, daj mi druhý hlas. Tak nakonec mám zpívat, ty jsi tak vychcená, když to nezvládáš, potřebuješ pomoc, ty kozo jedna. Amen, bez... Amen, peska má. Já se nechytím. Musíš dát to níž trošku. Tak nejdřív nahoru, dolů, tak jak? Teď ještě jednou, gémol. Amen, pes. Amen, peska má. No. Upre. Rado lezdy ká. Ona mi to kazí. No. Ona mi to kazí. Já bych to viděl na uklízení spíš, paní Marcelo, to si než řek? Na zpívání. Že mám já uklízet, jo? Mm. Já nechci být sprostá, jsou tady děti, ale abych vás hned poslala, vy víte kam, pane. To si asi umíte představit. No uklízet určitě ne. Já ještě vidím, že tamhle paní Marie se na mě chystá, no tak no, pojďte si, no. Já si to vyslechnu. Ta mange pes páčiny, lo. Aha. My jsme sestřenice, já vím, že vám jsem se líbila. Amen, familia. No. Tak co, postupuju? Za mě 100%. Děkuju. Konec Marcely. Já vás zdravím. Jsem zdravý, je to tvoje. Těšíme se na tvoje vystoupení. Jackie Odell T. Ray Leha Japroko Chavas de Tire Basta Jackie Odell T. Ray Leha. Já tě chci pochválit, bylo to nádherný, já jsem si to užil. A jsi věřící? Tak to je krásný, protože ta chvála, co jsi zpívala, byla nádherná. A za to ode mě dostáváš velkou pochvalu a velký ano. Za mě taky ano. Bohužel ne. Jsou tady bohužel už dneska lepší, nebo bohu dík. Tak jo, postupuješ, já ti to dám. Ahoj Pavle. Dobrý den. Já tě zdravím, máš tady, že máš, že miluješ tanec. Miluju tanec, tancuju už od malička, takže... Vypadáš jak Michael Jackson, hodíš tam něco od Michael? S těma brýlema Harry Potter. Já bych chtěla vidět nějaký pohyb, něco jako od Michaela. Od Michaela, tyjo, to je těžký. Třeba moonwalk.
Tak vždycky, jak on dělá vždycky tou nohou, takovou tu kopačku, no. Jakože něco... Good one. Nevím. Dobrý, pojď zpívat. Děkuju moc. Můžu poprosit ještě tu druhou písničku? Jo, určitě. Děkuju. Ne. A jedem. A pojďme, ruky hore. Spinning around the world and I can't find my baby. My baby, but I'm gonna fight him. Ooh, we had a quarrel, and I let myself go. I said so many things I didn't know, and I also want so bad, and I don't think he's coming back. Děkuju, moc si to vážím. Děkuju vám všem. Děkuju. No, tak, Pavle, z krásný lípy. Ona teďka měla mluvit Lucka, ale já jsem si radši ten mikrofon černul kvůli tomu, kdyby měla stejný nápad. Už máš manažera? Nemám manažera. Aha, tak možná už máš. Ale. Ne. Ne, hele. Hele, bylo to, já myslím, já nemám jako slov, prostě byla to show, prodával jsi to, bavil jsi nás, oživil jsi to tady po těch x desítkách lidí, co jsme tady viděli a přesně takovouhle energii potřebujeme. Ono se tady opravdu dneska ukázalo spousta skvělých zpěváků, který jsme opravdu poslali domů a mrzelo nás to. Ale pak přijde takováhle ukázka a ještě mě získal s tím, já budu dneska se mluvit dlouho, když jsme řekli, máš tu druhou písničku, jo jasný. Takhle to má vypadat. A milí diváci, milí Gili, pokud budete opravdu příští rok se hlásit, buďte připravený, buďte energický, přijďte, ať vám to pódium patří. A já ti moc děkuju. A kdybych teďka tady měl nějaký takový ten, jak mají v talentu, ten bzučák, tak ho tam úplně zarazím a vidím tě ve finále. Děkuju, vážím se. Já nemám co dodat. Wow, to je asi jediný. To je bomba, ty jsi přišel... Energie z tebe jenom to úplně zářila, to ani jako já jsem byla hotová z tebe. A pak ještě takový hlas tam pustil. Konec jako to. Ano, musíš Děkuju. Být No máš krásný úsměv. Jseš velice sympatický člověk, sympatický kluk, zpíváš krásně, takže za mě ano. Wow, děkuju. Já taky vůbec nemám teda slov. Vůbec bych neřekl od pohledu, kdybych tě někde viděl takhle na ulici, tak bych neřekl, že tenhle ten oheň, tahle ta vášeň a ta láska k hudbě a to, co jsi ukázal, že tohle to všechno v tobě je. A takhle to má lidi vypadat. Láska k hudbě na pódiu a ukázat to takhle krásně tak. Lidem. Během plusknutí. Kámo, za mě jedno gigantický, ano. Děkuju. Postupuješ. Vážím si to, děkuju, mějte se. Tak teda, kláním se, kámo, ty jsi to tam zabil. Děkuju. Já si myslím, že proto jste byla úplně unešena, je to tak? Byla, no. Byl to docela šok, protože všichni si stoupli a jeli tam, takže jsem byl fakt jako z toho úplně wow, cože nečekal jsem to, takže... To je úžasné. Ještě mi řekni, kolik je let? 15 teďka. 15 let, takže tady máme další hvězdičku, po které půjde každá 15-letá holka. Já ti držím palce.
Vybraní soutěžící ze semifinálových kol ještě jednou museli vystoupit před porotu. No, ale to už vám neukážeme. Na tyto záběry se můžete těšit na velkém finále na Karlínském náměstí už tuto sobotu. No a teď se pojďte podívat na dramatický výběr desítky finalistů. Tak, a teď se půjdeme podívat, jak porota rozhoduje a vybírá. Dát tu holku jednu. Jakou? Místo tohohle kluka. Já jsem taky pro. Když už. Ale jim se líbí jako. Já vím, mě se ale líbí moc. Ale jsou stejný typy. Fakt. Mně se, ale hele, když vezmeme. Já být jako divák, tak uvidím jeho a myslím no si, ale, že ale oni mají ne. Hlas. Ale to vezmu, hele, to když jako vezmu. Tak tady taky no, tak tady ty dva stejný. Oni nejsou stejný, oni dva jsou stejný hlasový. Já jsem prostě pro tohohle kluka. Tak ho tam dejte tak a dáme. Co dál? Tam já je prostě dělo. Ale ona mě přesvědčila víc. Jsou to nervy, no. Jsou to nervy, no. Mm. Jako, mně se víc líbí tato, no. Pavle. Ano. Jseš nervózní, co? Protože čekáš na to, jestli dál postoupíš. Jsem docela nervózní, ale není to, že bych se nějak hroutil. Prostě šel jsem to zkusit, tak když to nevyjde, tak to nevyjde. Mám dalších. Teď dostal jsem se na konzervatoř, takže jsem šťastný hlavně z toho a život jde dál. No vidíš, tak já tě držím palce a uvidíme, jak to s tebou dopadne. Děkuju. Na půl jsem nervózní, ale nejsem tu pro výhru, takže se tak. Jseš nervózní? Moc ne. Už to šlo prý. Tak jo, tak si počkejte na ten verdikt a uvidíte. No ale, nechám to na vás. Já jsem spokojený tady s těma třema. Za mě, já už... Počkáte, Gromodrom teda kolik? On už vybral tři. Ne. Tady ten vybrali my, Pavla, teďka vybírá Romodrom ještě jednoho. 15letýho, máme tady 15letýho. A tady toho, máme tady větší energie no. Než s ní. Ona tam fakt jenom stojí a hezky zpívá. Ale že bych se z ní posadil na zadek, kdyby si ji připravila na příští rok? Jak chceš. Já ji připravím na finále. Mě se, jako... Můžete naštvávat, ale já vidím tady ještě rezervy, že má čas. Tady ta holčina vypadá dobře na jevišti, umí zpívat, já bych teda byla radši pro ní. Tak dobře, no, tak dáme tuhle, no. Ale Lucko. Ale Lucko, musíš ji připravit. Je to na tobě. A jestli ta bude... Jestli nebude dobrá, tak to máš na krku. A musíš teda jakoby asi zavít jako radosti. Ty jo, jako jsou to nervy pro to. Jako, já nevím, jestli tohle chci ještě někdy zažít. Já už ne. Bohužel. No, čeká nás ještě finále, to bude větší katastrofa. Já mám nervy. Tak, my děkujeme naší porotě a našim finalistům. Tak. Finalista číslo 1, pojď za mnou! Hej, postupuje Dráho, jak se jmenuješ? Michalkyňa! A další, čau! Jméno? Damia, postupuješ! Další, pojď za mnou, čaje! Jméno? Krásný, postupuješ. Další pojď, Esmeraldo. Jméno? Rachel Gingová, krásný, pojď dál. Nikola Ganová, další účastník, pojď. Další pojď, Pavel. Gratuluju, další finalista. Děkuju. A poslední, dva. Kristián Žiga. Julius Mili, kámo, zařad se. Jste naši hrdinové, děkujeme vám, velký potles. A my jdeme váma. Tak dámy pánové, tohle je mini gyr. A s vámi se vidíme 23. července na Karlínském náměstí v Praze. Ve velkém finále uvidíte desítku finalistů, kteří budou bojovat o výhru 100 000 korun v hotovosti. Ano, vidíte správně. Na pódiu jich je pouze 8. Postupující, jejichž jména právě vidíte na obrazovce, museli utíkat na vlak. Ale už tuto sobotu 23. července společně s dalšími finalisty uvidíte ve velkém finále v Praze na Karlínském náměstí o 14 hodin, kam vás všechny srdečně zveme. Čeká vás show, na kterou jen tak nezapomenete. Vstupné je zdarma, takže určitě doražte. A my se příště vidíme zde na YouTube u záznamu finálového kola. Mějte se hezky.